Krásný sluníčkový den, dámy a pánové, milí přátelé a příznivci spolku Jeřabinky, obecního úřadu a hasičského sboru Bratkovice. Jak jistě víte, byl přeložen na poprvé masopust Bratkovice na 27. února 2021, ale stávající situace nám nedovolila ani udělat, ani v tento termín, náš maškarní merendu. Takže zdravíme všechny a buďte, držte se a buďte hodně zdraví. Masopust proběhne dnes online.